Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů. Pane trenére, dneska první vítězství v přípravě. Je to trošku pozitivní duch do toho pokračování přípravného období? Tak je to dobrý pro ty kluky, že teďka 3 týdny se hodně trénuje, takže máme další takový náboj do dalších těžkých tréninků a víceméně jsme se dneska dobře zastřídali, dali jsme 9, dá se říct, gólů pod pěkných kombinací a my jsme nějaký to problémy v obraně, ale to, co bylo, to tam Láďa Koucký pochytal a první Robíková lajna, Roďáková lajna, jedna dala 4, druhá 5 gólů, takže se o ty góly postarali a tak zase nám to ukázalo nějaký další vazby, a který hráči by mohli hrát spolu a který zase ne. To jsem chtěl se právě zeptat, o všechny branky se postarali první dvě lajny, zbytek týmu nic, co vám to napoví třeba v otázce ne těch vazeb, jak jste zmínil, ale třeba i toho, kdo se tady bude dál ucházet o místo v sestavě a kdo ne? Tak to se teďka všechno bude postupně řešit a hráči zítra se nějak rozhodneme a trošku ten kádr začneme zužovat a uvidíme, no. Teďka tam máme ještě další kluky, který vyzkoušíme, takže do 12. září je času dost, ale říkám, postupně to budeme zužovat a aby jsme to do nějakých 10 dnů měli zúčený na ten mančaf, s kterým budeme hrát potom tu soutěž. Třeba můžete být trochu konkrétnější. Jasně, že teď ten přetlak, hlavně v útočníku, je obrovský, snad 6-8 hráčů nezasahuje do utkání, protože prostě do 4 line se nevejdou. Je už někdo, kdo víte, že tady pokračovat nebude? Tak konkrétní ještě teďka nebudu. Ty hráči se to nejdřív musí dozvědět od nás, od trenérů a pak teprve z médií. Druhý zápas po sobě, myslím, že nehrál Klos, nehrál Černý, druhý nebo třetí zápas, ještě nenastoupil Orc, jsou tam nějaký, případně ještě někdo jiný, jsou nějaký problémy zdravotní? Tak Kamil Černý má problémy s prstem, takže ten nehraje ze zdravotních důvodů a Zdeněk Orstu taky se dostává postupně do tempa, že měl operaci v květnu. No a Klos nastoupí teďka zítra na Kladně. Změní se něco jiného, nebo chtěli jste prověřit něco zvláštního tím, že hrajete v tomto týdnu 3 zápasy? Směřuje to k něčemu, nebo je to tím, že máte tolik hráčů tady? Jsme uvítali, že Litoměřice se ozvali, že jim vypadl zápas z Boleslaví. Já jsme byli způsobem rádi, že těch hráčů tady máme moc a měli jsme další přátelák navíc, kde bychom si ty kluky mohli vyzkoušet. Poslední věc, dneska jste hráli netradičně v bílých dresech, nebudete chtít jeho prášit, když se v tolik střeleckým nikdařilo. To tady nikdy se nevybavuji si, že by tady domácí hráli v bílých dresech. No tak já vám ani neřeknu, ani nevím, v jakých hrajeme dresech, to je mimo mě, vždycky jedna barva, druhá barva, to, že jsme hráli bílejch, to vím, ale ani nevím, jakýma jsme hráli ze Slávy, to už je dávno pryč, takže dali jsme 9 gólů a jsme si dobře zastříleli a říkám, je to takový pozitivní pro ty kluky do další práce. Milane, první výhra v přípravě, pomůže vám to trochu do tréninku, budete líp naladění teďkon? No nevím, jestli líp naladění, ale asi se nám bude trošku líp bruslit možná, že bruslíme jako docela dost, tak snad to bude lehčí, no, nebo lehčí, že nám půjdou víc nohy teďka. Ten dnešní zápas, sice jste třeba po 2/3 vedli 5-1, ale mně to nepřišlo opticky tak, že by to bylo tak jednostranné utkání. Možná v závěru už Litoměřice odpadly. Budete s ním souhlasit? Jo, asi jo, protože jsem si myslel, to byl vyrovnaný zápas a nám to tam napadalo za začátku a tím byl daný ten zápas, že jsme vedli 4-0 vlastně po první třetině a s tím se těžko něco dělá, no. První 2 pětky dneska se postarali o všechny góly, ta vaše v druhé polovině utkání se postarala o přísun branek, užívali jste si to tam a některé kombinace do prázdné brány byly velice povedené. Jo, no tak tam vždycky vypadl nějaký puk, nebo nám, na té naší pětce, tak tam to bylo hezký, no, když jsme se to ťukli a napadli jsme to většinou do prázdné brány. Zítra hrajete další zápas. Je nějak uspůsobený ten program tomu, že hrajete tentokrát tento týden tři zápasy v týdnu? No moc ne, jako hodně trénujeme, prostě bruslíme hodně, na kondice pracujeme, takže jdeme jako do toho zápasu docela zatažený, jsme unavený, no a jako
teďhle před rozbruslením vlastně ten ranní trénink je o trošku lehčí než to, než má ta druhá parta vlastně, co nehraje, protože nás, ještě nás je hodně, 6-7 line nás je, takže ty 4 line mají takový jako lehčí trénink, no, nacvičujeme a tak. Cítíte vy osobně, že konečně po 2 letech, když jste pendloval mezi Ústím a Litoměřicemi, v době, kdy teď odešli obránci, několik obránců oslabilo manšaft, že budete mít teď pevnější místo v sestavě, že to na vás bude stát a navíc ještě jste nejstarší teď mezi beky? No tak já doufám, že to tak bude, no, tak záleží na mých výkonech, já prostě udělám maximum, prostě, abych byl platný manšaftu a hrál dobře. A třeba je to cítit už teď, že trenéři s vámi, já nevím, něco diskutují, nebo že vám dají víc prostoru, asi ne, prostor dostáváte všichni stejný zatím, ale je to, vycítíte to, že už budete tu důvěru mít větší? To musíte se zeptat trenéru asi, ale tak já doufám, že jo. Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlu.